Krásný den, vítám vás v pořadu lomeno podcastu Tolky a naším dnešním hostem je Max Kozlov, tak já tě tady vítám a děkuju, že jsi přijal pozvání. Moc díky. Tak můžeme se rovnou dostat k tomu, co děláš, jak bys se popsal? No, zdravím ve spolek, čau Barčo. Já jsem mladý podnikavec, který ho zajímá a vlastně vytváří hodnotu, nějaký zajímavý projekty v oblasti marketingu, startupů a tak, jak pomáhám lidem jak využít svůj plný potenciál, ať to z pohledu spánku a jako mýho hlavního projektu teďka, což je náš startup Undoubt, kde pomáhám lidem lépe spát, tak třeba z pohledu osobní značky, kde pomáhám zase jako jednotlivcům nebo třeba šéfům firem si budovat osobní brand, který dává, jakože, kterým pomáhá se dostat dál. Ke všemu, co děláš, se určitě dostaneme. A já bych se tě chtěla zeptat, objevovaly se tady ty podnikavé myšlenky, podnikavé nápady už v dobách tvého dětství? No. Možná je důležité zmínit, že tě je 19. Je mi 19. Jsi ještě stále velmi mladý, takže zajímalo by mě třeba, nevím, když jsi byl na základní škole. No jako vždycky jsem dělal věci trošku jinak. Já nemyslím, že to bylo, podnikání přišlo až později. To jako přímo ten svět podnikání, marketingu mě nejvíc oslovil v 16, kdy jsem vlastně opustil jako fyzický školní systém, ale k tomu se asi dostanem. A od malička mě bavilo třeba jiným způsobem řešit matematické problémy. Nějaké logické olympiády nebo SCIO testy a takovéhle věci. Mě vždycky bavilo prostě nacházet způsob, jak to dělat třeba rychleji, ale zároveň prostě neobvyklým způsobem. A první takový jako produkt, který jsem si vymyslel, nevím, jestli bylo třeba 10, 11, tak jsem se nakreslil takový jojo, který bude elektronický a vždycky, když se roztočí, tak se ti vrátí zpátky. Prostě motorka navotá. No, ale to bylo spíš jako nápady, který jsem si vymyslel. A jak to teda pokračoval si v tomhletom projektu, v tomhletom nápadu? Zrealizovalo se to? Ne, to až jednou budu mít jako vystaráno, tak si udělám svoje vracecí jojo. Já jsem o tobě někde v nějakém rozhovoru zjistila, že jsi byl jako dítě velmi introvert a tichý. Dá se to o tobě říct i teď? No pořád mám svoje, řekněme, chvilky klidu, který mám moc rád. Nebo prostě takový ty jako bázový věci, že rád si udělám čas pro sebe nebo pracuji třeba prostě nějakým určitým způsobem. No, že být třeba non-stop jako mezi hromadou lidí, tak mě může jako spíš třeba vytěžit. Ale zároveň jsem se jako z potřeby, dejme tomu, naučil vlastně jako výborně, no nevím, jestli výborně, ale aspoň funguje to, dá se říct, jako se vyjadřovat na veřejnosti, ať už jako přednáška nebo nějaký sales meeting. No, ale je to pravda, no, že třeba až do třetí třídy tak jsem byl fakt nejtěžší děcko ve třídě, nebo jeden z nejtěžších. A pak jsme se o tom dneska bavili s mamkou, jo, ráno. Že ten jako první takový moment zlomu, bod zlomu, nastal, když všichni kolem mě měli právě v té třetí třídě už aspoň, nevím, 3, 4, 5 dutek prostě od učitelky za každou jako maličkost, která se tam děla. A já neměl žádnou. A právě jeden den učitelka řekla, že hele, tyjo, Maxi, ty jsi jak Anička, tak před celou třídou. A Anička po mě za celý rok neřekla ani slovo, nebo já jsem si to jako nepamatoval. A vy jste tak dvě kapky jedné klidné vody, tyjo. Vy jste tak super, že jste prostě v klidu. A já nechci být v klidu, já chci taky, jako aby se něco dělo, že? Tak jsme s mamkou udělali pakt, že přinesu domů jako nějakou prostě poznámku. Jo, nebyly to dutky, teda byly to jenom poznámky prostě v žákovský. Taková jako maličká blbost, ale prostě pak a co to bylo? Myslím, že nějaký vykřikování v hodině, něco takového. Takže z tichého Maxe najednou vykřikuješ v prostě všichni kolem mě křičeli a já jsem se jednou rozhodl, jo. Že možná jsem jenom odpověděl bez toho, aby zvednul ruku, já už fakt nevím. Ale jakože topovka. Tak tam to začalo. No. A pak právě, nebo celkově první byl třeba náročný jako oslovovat lidi a tak, ale právě jsem se naučil, nebo pochopil, že vlastně právě od jako lidí, se kterými se potkáváme, hlavně od těch jako zajímavých lidí, kteří jsou třeba úspěšní, mají nějaký projekt za sebou, mají super skill v nějaký jedné oblasti, tak z
fyzické debaty s tady těma lidma dostávám největší hodnoty, ať už jako vzdělání z pohledu prostě biznesu třeba, tak z pohledu prostě jako zajímavých příběhů, který dokážeš lidi získat, čo? Proto asi sedíme na tolky. No a tak a vlastně jsem si dal zase challenge, když jsem byl na Digi semestru. To je takový jako kurz, tam byl tehdy nejmladší, to 16 mi bylo, kdy asi 13 sobot v kuse, každou sobotu od rána do večera prostě sedíš, vlastně tehdy to bylo na čputu, na výšce, a posloucháš experty, mluvit o různých tématech. A já jsem se právě rozhodl, OK, využiju toho, využiju tady těch lidí a překonám prostě ten svůj strach jako bavení se s lidma. A každýho člověka, co tam má prostě přednášku, tak za každým vždycky přijdu a zeptám se na něco navíc. A to mě jako rozhodně brutálně posunulo prostě z introvertního Maxíka na člověka, který, řekněme, dokáže prostě networkovat, přednést něco a tak. Určitě se dostaneme ke všemu tady k těmhle těm věcem. Ty jsi nakousl mamku. To by mě zajímalo, jak vnímají tvoji rodiče, tvoji podnikavost a tvůj biznis. Jak se na to koukají? No, dneska jsou celkem jako nadšený. Dneska je to super, že jsme si dokázali vybudovat jako dost dobrý vztah, si myslím. Začátky byly náročnější určitě. Ale jo, jakože teďka si myslím, že je to jako super, že třeba i na taťku se může obrátit s nějakým jako dotazem a emočně mě jako hodně podporujou. A dřív vlastně, za co už jako jim patří velký respekt, že právě jako největší byl asi struggle při tom přechodu, kdy já jsem byl na jako velice dobrý škole, za kterou oni jako něco připlatili, ale třeba 14 hodin denně prostě tam byly výsledky požadované jako nejvyššího kalibru, kde jako teoreticky bych to mohl utáhnout, ale prostě mnohem víc mě zajímal ten svět jako business marketingu a tak právě v těch 16. A když jsem měl jako stáž, ten Digi semestr, o kterém jsem mluvil, a školu prostě, jo, a takže jsem bych každý den potřeboval jako fakt strašně moc času na to, bych to stíhal. Ale nějak jsem to stíhal, že prostě od 6, ne, třeba do 4 ve škole, pak do 9 na stáži v iFlixu, což byl můj první jako takový dlouhodobější nějaká práce, dejme tomu, v, řekněme, mimo jako rodinu a kamarády, bylo zajímavý. No a pak a každou sobotu jsem prostě se učil a každou neděli dospával, protože jsem v týdnu jako nestíhal vůbec spát, že? Že tam člověk jako na tu školu dá, že celý den a pak plus úkoly, připravené testy a teda, A to bylo jako hodně, hodně náročný. Jak se na to tenkrát dívali? No viděli, že jsem jako fakt zapálený pro něco, že je to prostě hluboká nějaká vášeň. Že je podobný třeba, jak jsem měl u parkouru dřív, kde jsem jako už 12 let skáču saltíčka a takovýhle věci. A tehdy mě to taky strašně nadchlo, že prostě volnost pohybu a akrobacie a přeskakování jako zídek a tak dále. To strašně bavilo. A tady to byl jako podobný oheň, který jsem v sobě objevil. Protože tam taky jsem se jako velice rychle naučil strašně moc věcí. A tady to taky tak jako začínalo být. A no a myslím, že to bylo taky jako ve chvíli, kdy už mi přišel třeba první jako výplata taková malička. A zrovna jsem jako, ale viděli, že jsem prostě časově strašně vytížený. Tak jsme udělali takovou dohodu s rodičima, že přejdu na dálkový právě. Zkusili jsme jako individuální plány, ale pořád by to jako časově nebylo vůbec realistický. A taky ten jako transition trval nějakou dobu přes vyzkoušení jako pár způsobů systému a tak. Já vím, že ty jsi chodil na 8letý gimpl a s tam asi potom... Já jsem technicky chodil na 4 střední školy, by se dalo říct. A... Tak to mě zajímá, jaký máš názor na české školství a na to, jak funguje české školství. Přijde ti ten systém jako dobře nastavený pro lidi jako si ty? No, tak očividně, ne. V čem je, co jako by chybí školství tomu, jak je teďka, je vlastně cíl, nebo směrování k tomu cíli. Kde jako dle mého názoru a dle názoru plně hodně lidí, že, co je, nebo co si myslíš, že je hlavním cílem školy? No, tak na to radši nebudu odpovídat, takže... Ok, ale typicky člověk odpoví připravit tě na to, co tě čeká po škole, že? Ano. Což tady úplně... Není to úplně ideální. Jako, učíš se spíš teoretické věci. Jako vysoká škola tak. V určitých věcech tě dokáže, nebo když je třeba na obchodku nebo nějakou strojní, tak tam tě, dejme tomu, připraví na ten, řekněme, pracovní segment, ale
obecně to školství nevede k tomu, abychom věděli, jak zaplatit daně. Nevede úplně k tomu, abychom věděli, jak, nevím, jak komunikovat prostě online. Jo? Kdy teďka teda asi, jo? Když si zakládáme tenhle, jako všichni zakládají Zoomíky a školství přeskočilo na online, tak to tomu vlastně pomáhá, což je fajn. Ale co ještě praktických skillů, prostě řešení problémů, bavení se s lidma, nějak jako prodej, jo. A dala ti něco škola, tady ta česká, tady ten normální vzdělávací systém, něco, na co vzpomínáš, že jsi rád, že tě to naučilo? Zase jako na druhou stranu, ta škola dokáže být velice hodnotná v určitých jiných věcech. Že jako základ třeba matematiky, jazyků, nějakých jako společenských znalostí je vždycky potřeba. Jo. Ale to jako reálně by na to stačila většina, myslím, pro většinu lidí i základka. A na tom osmiletém to bylo jako užitečné, dejme tomu, že jsem se tím prošel. Co znamená prošel. Dejme tomu? No ve výsledku to bylo reálně, že jenom přijdeš do školy, nebo jakože přijdeš na test, na který se šprtala prostě pár dnů předtím, nebo večer předtím, napíšeš ho a hnedka se zapomeneš. A takhle jdeš pořád dokola a dokola a dokola. Což pro mě, no prostě s tím jsem se jako soužít nedokázal. Pak jsem přešel právě jako na Nový Pork, kde tam to bylo super, že tam jako to už bylo trošku víc směřování k tomu, aby se pochopilo i třeba souvislosti mezi věcmi a tak. A hlavně angličtinu mi to hodně jako vystřelilo. Že jsem si napsal ty CAIčka, CPIčka a takovýhle věci. Měli jsme tam rodinu mluvčí, to bylo super. Tam jsem strávil rok. Tak angličtina se ti asi hodila i potom, když jsi vlastně šel, když jsi opustil tady ten normální vzdělávací systém a šel si studovat ten Oxford. Jo, pod Oxford College je vlastně taková jako organizace, kde, no, kde mám takový finální, jenom, že jsem musel napsat finální zkoušku mezinárodní. Určitě to není pro každýho, ale mě to vyhovuje. Co tě to naučilo? Dalo ti to něco tady tenhle ten způsob škola nebo vzdělávání, ten online? Ten Oxford. Jakože tam se dělám britský A-levels, což je vlastně jako ekvivalent maturity české, kde no, máš vlastně 3 nebo 4 předměty a hotovo. Myslím, že jako naučí to člověka si to dělat samostatně. Myslím, že je dobré, že je potřeba, abychom jako měli školu naživo, v nějakém stylu prostě interakce s těma lidma. Protože no, čím víc člověk dospělejší, tím méně mi přijde, že teďka hlavně potřebuje vůbec být ve společnosti, když COVID, řekněme, zvyšuje počet lidí na remote. Ale jako skill tady toho prostě, no, tak zase ten Oxford byl, že spíš mě naučil dělat to jako sám a našprtat se 2 roky látky třeba jako za pár týdnů. Uh-huh. To bylo taky jako užitečné. A co nějaká výška, Maxi, plánuješ? Pro sebe možná, ale určitě ne v nejbližší době. No, vysoká škola je užitečná jako pro pár oborů, třeba právník, doktor, tadadada, samozřejmě. Pro většinu prací v digitálním světě nebo technologickém světě, což jako programování, business, marketing, design. Pokud to není jako rocket engineering, jo, že neděláš ve SpaceX, tak si myslím, že tam jako ani to vysokoškolské vzdělání není vůbec potřeba. Mm-hmm. Může to být dobrý bonus, ale zase, když máš za sebou pár projektů, který byly třeba úspěšný, který, nebo si vyhrála nějakou soutěž, tak je to aspoň dle mého názoru a dle názoru hodně, řekněme, úspěšných podnikatelů, tak fakt ty zkušenosti a ty reální výsledky jsou mnohem hodnotnější než jakákoliv škola. Ty jsi teďka zmínil pojem úspěšní podnikatelé. Mám na tebe takovou velmi speciální otázku. To jsem vymyslela včera. Jo. Je měřitelné množství úsilí, které člověk musí vynaložit, aby se dalo říct, že je úspěšný? Nebo jak, jako jak bys definoval úspěšnost? Přesně, no. Jako nejdřív bychom si potřebovali definovat ten pojem úspěch nebo úspěšnost. Co to je pro tebe? Pro mě... Jako takhle.
úspěch z jednoho pohledu je, že to roste, že se daří, že se věci zlepšují, jo? Třeba jako u nás Undoubt teďka, že nám jako, že se to prostě rozrůstá, že se pořád dějou nové věci, že se prodávají produkty, což je jako úspěch z toho pohledu, že se prostě daří. Ale pak máš samozřejmě ten mega úspěch nějakých prostě Elon Musk, Zuckerberg levels, kde už se bavíme o trošku jiných jako číslech. No. To jsou lidi, kteří prostě který jako změnili až fundamentální fungování naší společnosti častokrát. Ty jsi už asi za svůj život měl pár úspěchů. Možná bych navázala na Startup Weekend, tvůj první, který jsi nadělil na 17. narozeniny. Jak vzpomínáš na tuhletu akci? Jako velká šílenost. No. Na svoje 17. narozeniny, vlastně začínalo to v pátek, jsem si dal jako dárek, že půjdu na startupovou soutěž. 48 hodin strávím prostě pracováním na něčem. Byl to můj první takový startupový event, kde člověk něco vytvářel, takže to bylo hodně zajímavý. A právě jsme dali dohromady takový super tým, byly tam právě kamošky ze Slovenska, se kterými jsem seznámil teda až tam, tak přišli s nápadem udělat Toilet Finder. A tam se vlastně potkali, a v týmu jsme byli jakoby takhle, pak ještě Pavel Hejný, úžasný programátor, jeden z mých nejlepších kamarádů, a ještě jeden člověk. A vytvořili jsme fakt jako za ten víkend reálně chatbota, který když se prostě vezmeš mobil, klikneš lokaci, tak ti za pár vteřin pošle jako lokaci nejbližšího záchodu. Mm-hmm. A stále to funguje? Teďka už Facebook updatenul některý jako third party nařízení. Takže máme smůlu, už nenajdem záchody. Na Facebooku ne. Jako je možné, že to časem hodíme na nějaký jiný chatbot, jako for fun. Ale v tuhle chvíli ne. A bylo to zábava, že někdo to použil třeba v Jižní Koreji, myslím, a tak. Mm-hmm. Zajímavý. O měsíc později jsi teda potom šel na druhý Startup Weekend. Jo, no a co bylo hustý, že jsme to vlastně vyhráli, že na poprvý. Tak jako otevřelo dvířka do toho světa. A strašně mi to nadchlo pro vytváření jako nových řešení problémů. A už jsem měl trošku jako návod k tomu, jak. Budeš se třeba nějak jako do budoucna spolupracovat se Startup Weekendem v nějaké organizaci, nebo budeš pokračovat v nějaké spolupráci s nima? Už jsem organizoval asi 3-4 Startup Weekendy. A vlastně já jsem jako dvakrát jsem to vyhrál. Od té doby jsem se už neúčastnil jako účastník vlastně nikdy. Ale jako mentoroval jsem hodněkrát, třeba v Plzni, v Bratislavě a tak, jako pomáhat právě z pohledu jako toho nadezíratele, dejme tomu. A teďka už jsme v Praze zorganizovali už hodně, jako každý půl rok máme vlastně nový Startup Weekend. A teďka kvůli tomu, že je covid, tak máme jako celočeský Startup Weekend jako Czechia. Česko. To vím, my jsme se tady s panem producentem chtěli přihlásit, takže... Jo, tak já mám se ženu nějak Silver Friends 20, něco takového, mám se ženu slavičku. Děkujeme, to jsme rádi. Chtěla bych se zeptat na další věc, která mě na tobě zaujala. Nebo možná mi povyprávěj ten příběh sám, jak se spotkal s Garym V. No, přemýšlím, jak to vzít chronologicky. Každopádně, tak možná... Takže timeline, škola, odešel jsem ze školy, první Startup Weekend, druhý Startup Weekend. Jo, a už jsem tam měl prostě první nějaký stáže, nějaký pracovní zkušenosti. A dostal jsem, a zrovna vlastně ty holčiny z Bratislavy mi pověděli o takovém jako cool campu v Americe, město GACO, kde se vlastně učíš od studentů jako top škol, prostě z Harvardu, z Yale, tam byli prostě Ivy League jako studenti a předávali nějaké svoje super skills, nějaké svoje znalosti. A bylo to hlavně o poznávání a nacházení sama sebe a tak, co bylo cool. Právě jako kousek za New Yorkem. A dostal jsem, všude říkal, že maximálně 90% stýpko dávají. Měli 95, co bylo hezký. Takže jsem měl vlastně jako za pár korun jsem žil prostě 3 týdny kousek za New Yorkem na takový napůl škole, napůl farmě. Vždycky jsme se střídali, kdo krmí slepičky. Bylo cool. No a byl jsem prostě v USA a říkal jsem si OK. Nebo ještě předtím jsem se teda rozhodl, že vlastně něco málo jsme se viděli na těch brigádičkách a teď budu v epicentru jako světa, v New Yorku, v Americe, kde sedí jako nejzajímavější prostě lidi z biznesu. Je tam Wall Street, je tam prostě obrovský marketingový firmy.
proč nevyužít té příležitosti a zůstat tam ještě jako 3 týdny navíc vlastně sám a že to nějak prostě si pokryju ty náklady. Jak jsi to zdal 3 týdny sám? A jaký to byl pocit? No, bylo to zajímavý. Po tom kempu jsme vlastně ještě pár dnů byli s lidma z toho, z kempíku, že jsme se jako fakt dobře zkamarádili, tak jsme tam bydleli prostě v nějakým maličkým prostě pokoji, kde jsme na palandě pro 4, nás bylo 6, možná 7 v jeden moment. Bylo to zase zajímavý. No a zároveň to bylo jako náročný třeba v tom, že jsem potom jako na to měl domluvený 2 týdny ubytko u jedné slečny, u jedné paní, a ta mi ten večer napsala, že vlastně už to nevíde. Jak jsi to vyřešil? No, tak jsem byl na noc homeless. Nebo respektive homeless. Jakože prostě jsem nespal, no. A bylo to zajímavý stát, jako s krosnou, víš co? Jaká je noc takhle v USA? No, no, přesně. Máš jako na sobě třeba, nevím, 50 kilo věcí, mm-hmm. jako krosna vzadu, batoh vepředu, prostě ještě nějaký srandy. A stojíš proti World Trade Centrem úplně uprostřed, třeba v 10 večer, říkáš si, tak já jsem celkem v prdeli. ale v pohodě, jakože reálně, když jsi ve velkoměstě, myslím, že to bylo dost víc v pohodě, než by byl někde. Jako tady bys byl teďka třeba v háji, jako po 9 večer. No, no, jako zrovna v Praze, už znám svoje místa, ale... A bylo by to nebo jakože bylo to celkem hardcore, no ale prostě člověk si zaběh do Mekáče, že jo, tam jsem mi vybil mobil, zjistil jsem, že tam si nemůžu nabít mobil, takže pak se vytáhnul noťas, za posledních 2% na noťas jsem našel nejvyšší Starbucks, nebo 24/7, že jo, kam dojdu, a ten byl hnedka u Times Square, ten jsem nenašel, tak jsem si prostě psal básničky, jakože uprostřed, no, na nějaký takový jako lodní stavbě, kterou zrovna exponát dali. O čem si psal básničky? O téhle zkušenosti. Mm-hmm. Máš to schované? Někde to mám, no. To by mě zajímalo, škoda, že to tady nemáš. No. To by mě zajímalo. Tak pokračování. Ano, pokračování příště. Nebo do TikToku. Jo, do TikToku. To by mě zajímalo, no. To může být zajímavé, jo. Básničky o homelessácké noci v Americe. No, ale jako bylo to fakt zajímavý, prostě procházet s těma ulicema, random ke mně občas někdo přišel. Pak jsem našel ten Starbucks konečně, ale stejně jsem člověk nemohl nabít mobil, tak jsem přijel k nějakému tabletu, tam si prostě takový ty stánky, že, který osvěcou třeba autobusové zastávky, tak tam si píchneš mobil a jsi v pohodě, takže jako good. Ale no, pokud se jsme s nějakýma dealerama, nevím, klasika. klasika v New Yorku. No a... tak jak se z takového homelessa potom jako potkáš s Garym, no, V, to by mě zajímalo, no. A vlastně jsem si nestěl ani zařídit žádný hotel tehdy, že? Teďka jsem myslel, že když nejsi plnoletý, tak tě vezmu do nějakého Hiltonu. Jakože když přijdeš prostě pomoc, takže tě jakože zachráněj. Jo, dobrý lifehack prostě, když jste v nějakém velkoměstě a ještě vám nebylo 18 nebo 21, závisí kde jste, že? Tak vám nějakou jako kůlničku prostě dej. Ale který jsem se prostě procházel po městě do rána, no. A skončil jsem ve free coworku Amazonu v Soho, to je strašně cool, že tam mají prostě zadarmo prostě několik pater budova prostě ještě s obrovskou terasou, free kafe, free pivka, který jsem se teda nedal, že, v Americe tehda ještě. A, no a jediný, co potřebuješ, je Amazon account, tak to bylo celkem cool. A tam už jsem se jako udělal takovou základnu, dobrý, vyřešil jsem, co potřeboval a nakonec to. A no, zařídil jsem si prostě ubytko nějaký a našel jsem takový event zajímavý, že mladí podnikatelé mají sraz v Atlantic Records, kde třeba nahrává Cardi B a tak, prostě doma v tom nějakým mrakodrapu a že tam bude takový malej talk. Tak jsem řekl OK, super, tak jsem zaplatil prostě pár dolarů za vstupenku a běžel tam. A to bylo hustý, no. A právě tam byly jako strašně zajímavý podnikatelé právě z toho jako social media světa tak, se kterými se jako kamarádím dodnes. Některý z nich vlastně teďka bydlí v Berlíně, takže se vidíme častěji, což je super. A právě mi řekli, že den na to Gary V má eventík. Jo, Gary V prostě, jestli neznáte, Gary Vaynerchuk, takový podnikatel, který investoval do Facebooku, Twitteru, už i Uberu, věřím, a no, prostě v obrovský mění, teďka vede firmu VaynerMedia, což je jako marketová goška, kde mají přes 1000 zaměstnanců a vydává každý obsah na sociální sítě, které je prostě o biznesu a přemýšlení a mindsetu a strašně jako
hodnotné věci, které nikdo moc nedělá. A asi bude jako nejznámější podnikatel na sociálních sítích. No. A co bylo zajímavé, že právě on jako jen tak měl prostě kolaboraci s Botkama, že s K-Swiss dělali jakoby novou sérii, jak NBA má, že třeba LeBrona a tak, tak oni měli vlastně, oni měli jako Garyho, všechno zajímavý, jakože podnikatelé spíš jedou. No a prostě sneaker store, doběhnu tam, že jo, byl jsem v motelu prostě, který je velký jak tenhle gauč, jako jo, 2 metry na metr, prostě tak jsem byl zkoulený, zvládli jsme to, doběhnu do fronty a vyčkám si prostě pár hodinek, fakt jako hodně lidí tam čekalo, zajímavý jako debaty i v tom, a tam stojí prostě s takovou jako už lehce plešetějící hlavou, prostě takový malý člověk, usměvavý a prostě tam baví s lidma. A je to někdo, na koho jsem viděl prostě už jako hodiny a hodiny a hodiny online. Takže to bylo hodně zajímavý, no. Tak jsem si vzal i ty Botky samozřejmě, že podepsal to. A říkal jsem si, že když to teďka potkám Garyho, tak to nemůžu prostě nechat být jen tak, že je to prostě once in a lifetime opportunity, že to se nebude opakovat, takže to musím nějak využít. So, okay, co můžu udělat, abych zanechal nějaký jako efekt, abych z toho vyždímal o něco víc, než všichni ty lidi, co tady stojí vedle mě, že? So, okay, tak zkusím to přenést prostě nějaký pokračování. A postupně, jak jsem se přibližoval vlastně ke Garymu, tak říkali míň a míň otázek, mu lidi můžou zadat, jo? Že předtím byly OK, only 3 questions per person, we need to move along faster, že jenom 3 otázky, a pak o jednoho člověka přede mnou řekli A o jednoho člověka přede mnou řekli jenom jednu otázku, se můžeš zeptat. A úplně, fuck, OK, tak to musím. Kolik měl připravených otázek na něj? No, jako... jako zajímalo mě toho strašně moc. Takže já jsem byl ready vystřelit klidně 50. Ale první to jsem jakože nevydržel, jsem byl, oh shit, prostě. The one person I wanted to see in New York. Že jako to byl pro mě on. Jo, že ten člověk, kterýho jsem chtěl vidět. A tak první otázka byla, can I hug you? No yes, tak jsme se trošku to vyobjímali. A udělal jsem maličký videjko, že děkuju. A pak jsem přišel s tou otázkou, že jsem to heknul na 2 otázky vlastně. Jo, a byl jsem jako, I have one question. A on, aha, ok. So this one question is, a spustil jsem, že bych strašně rád, jestli pro ně můžu něco udělat jako v jejich kanclu, nebo prostě v těch klasickém pracovním prostředí. Že mě strašně baví, jak vlastně vidět jenom tam, na místě, jak oni pracují, pro mě bylo strašně zajímavý. A že bych strašně rád pomohl jemu, jeho týmu vytvořit něco, cokoliv. Že k němu budu nosit věci, jenom abych mohl vidět vlastně, jak to funguje ta mašina, řekněme, zevnitř. A co jsi teda dělal? No a zakončil jsem to větou, že I can even bring coffee to a person that brings you coffee. Já bych se jako to pamatil, že klidně vezmu kafe člověku, který to bude. Aby ses odlišil, jasně. Hej, a to, no a právě abych udělal ten impact. Jo. A on se zamyslel na vteřinu asi. Jako, sure. Hey Tyler, let's get this kid into the office for a day. Bum, cvak. Týden na to jsem 27. patře. V prostě corner officeu, nejvíc halus prostě kanceláři, kterou jsem kdy viděl, že jo? Nebo prostě která je na každém tom jeho videu, kde má stěnu posetou Jets různýma memoriálama a tak. A tak jsem strávil jsem celý den vlastně od úplného rána. Den. Tak. Mm-hmm. Od úplného rána vlastně až do asi 2 do rána jsme tam byli s lidma z jeho jako týmu, že to byl pátek. A měl jsem šanci právě sedět v rohu při v podstatě skoro každý schůzce, kterou on měl, když to nebylo super confidential. Jo, takže prostě nějaký šéfové bank, prostě zastupitelé z Twitche, přišli rapeři a řešili tam jako, udělali vlastně i rozhovor v ten den, kdy tam byla šéfka Barstool, jestli třeba znáte. To je největší americký mediální, nebo aspoň myslím, že je to největší americký mediální, řekněme, house, o takových sportovních a hip věcech. Jo, třeba podcast Call Her Daddy. Jeden z nejvíce. Můj oblíbený. No, tak to je vlastně pod Barstool. Mm-hmm. Jo, jako strašně zajímavý. A vůbec jsem netušil, že to je tak jako takhle zajímavý lidi sedí před mnou v ten moment. Jo, ale tak jsem to jako snažil jako natáčet. Něco z toho mám prostě na svých sockách. Ještě mám třeba 6 hodin obsahu, který jsem nikdy nevydal a jednou to udělám. Vydáš to?
Yes. Jo no, jako hodně hustý experience. A právě jsem měl možnost nejenom, že být jako v těch meetingcích s ním, aby tak on prodává a tyho core lidi, ale taky se vyspovídat v podstatě skoro každého člověka, který tam kolem něho seděl. Vlastně jako 1000 lidí mají dneska v té firmě, tady to bylo možná jako 900 něco. A jenom jeho core tým, který dělal sociální sítě kolem Garyho, jako tým Gary V, tak bylo nějakých 25, 27 lidí taky, co jsem napočítal. Českem crazy. Jo, to máš designéry, videostřihače, že jo. Typka, co dělá jenom podcasty, pár jakože managerial lidí, community management, fagosty. Všechno kolem jako jedné osoby. Odnesl jsi z této zkušenosti něco, co využíváš ve svém pracovním životě? Rozhodně. Jak z pohledu těch reálných znalostí, toho, jak to funguje, prostě marketing, osobní branding, jo, teďka právě už jsem pomohl dost lidem si budovat osobní značku. A to by mě zajímalo, ty se věnuješ tady tomuhle osobnímu brandingu. Co to vůbec je, jak to praktikovat? No, tak já možná ještě dokončím. Nechám si to v hlavě, tuhletu myšlenku, povídej dál. Vrátíme se k tomu. Ale z toho experience s Garym, tak jedna věc je jako ty praktické informace a zároveň takový dvě podle mě zajímavé myšlenky, zajímavé, řekněme, rady, které jsem se zapamatoval z toho, kde jedna je jako jasná, to ti řekne hodně lidí, ale fakt jako don't give a fuck about what people think about you. Jo, prostě nezabývej se tím, co se o tobě lidi myslí, protože stejně jako valná většina s tebou nemá nic společného, nebo prostě nikdy si od tebe jako ani nic nekoupí a nemá jako to, víš co, tebe nezajímají oni, tak proč by oni mě zajímat tebe, nebo rozumíme se. Chápeme. A zároveň tam byla taková, jako v meetingsích tam jako proletěla taková jako zajímavá myšlenka. A co mi přišlo strašně cool, že, co jsem vlastně ještě nikdy neříkal, že to není, že pokud někdo jemu chce dělat pretenze vlastně, takže jako jo, good, ale hodně lidí může být super zaměstnancem a že častokrát mnohem lepší být zaměstnancem jako číslo 5, číslo 30 v nějaký jako dobrý firmě, číslo 200, jo, prostě pokud jsi číslo 200 ve Facebooku, tak jsi úplně jako master. Ale pokud s tím člověk neprošel jako sám, vybudování nějakého biznesu, vybudování jako podnikání prostě na vlastní jméno z nuly, tak reálně jako nikdy nepochopí ten struggle prostě podnikatele. Nikdy jako nemůže být. No prostě to nejde jako úplně jinak vůbec chápat, než tím, že, že to reálně uděláš a že se to podaří ještě jako navíc. A myslím, že jsme jako na dobré cestě. Toho ses asi chytl, když To mě jako hodně vlastně taky jako zůstalo utkvět do hlavy, že vlastně jako od malička jsem chtěl vždycky dělat něco svýho a tohle mi to tak jako silně potvrdilo. Tak můžeme skočit k tomu tvojemu, k Undoutu. Ten příběh o tom, jak ses k Undoutu dostal, je docela známý, tak jestli bys třeba nějak jednou větou shrnul, co pro tebe třeba Undout znamená? Undout. To celé začalo v roce 2019, duben, květen, kdy Mark Zuckerberg pro svoji ženu udělal takovou krabičku, která se zapne v 6, vypne v 7 a prostě dřevina a z nějakého prostě random kusu dřeva a že aby ona, ta jeho žena, měla přímější ranní probuzení, aby prostě kvůli dětem a tak byla prostě víc v klidu. Taková simple žárovka. A jestli to někdo chce postavit pro více lidí, že ho kámoši by to chtěli, tak do toho. Bum, pusnul to prostě na Facebook, na Instagram a nechal to být. Celkem to vyletělo kolem světa a mě to strašně chytlo. Že jako, no jo vlastně, já jako, a zrovna v ten moment jsem se každý ráno probouzel s tím, že jsem byl hnedka jako chytám mobil, prostě koukám na zprávy, celkem stressed out a není to prostě vůbec dobrý takovýmto způsobem nakládat se svým spánkem. A je to strašně jako důležitá část našeho života. Takže se mě tady rozsvítila jako lampička taková, že a co kdybych já zkusil postavit. Takže hned, jak jsem to viděl, asi 3 hodiny potom, co to vůbec bylo na internetu postlí, tak volám kamarádovi, jedinému, který jsem viděl, že trošku umí s hardwarem, jestli by dokázal něco takového postavit.
A no, jako světe se div. A co konkurence? Za týden na to jsme měli první svítící krabičku. Mm-hmm. Jako to nápadu schytlo více lidí, ale... Jako, ten nápad že... musel hodně obletět svět, když... No, ale typicky to všechno dopadá jako cheap prostě lampička, která vypadá jako kostka. Mm-hmm. A je to celkem jako bullshit. Je to prostě identický třeba tomu, co myslel jako Zak a that's it. Jo. Jako OK. Takže jaká je ta vaše přidaná hodnota? Ale právě, no, právě. Že, ale my jsme se jako chytli toho nápadu, řekl jsem jako OK, to je super starting point. A teď pojďme udělat to, co je potřeba udělat u každého jako startupu, každého podnikání, každého nového produktu, který chceš vytvořit. Že? Bavit se se zákazníkama. A no, tak jsem začal dělat. Bavil se jako se strašně moc lidma, konzultovali, prostě postavil jsem tým, jako fakt super schopných lidí. Jo, nejdřív se připojil co-founder Petr Štěpánek, který je master na elektroniku a takovýhle věci. Ten v Číně byl třeba 3 měsíce už, chodil tam po továrnách, postavil elektronický longboard v podstatě z ničeho. Jo, robotický ruce stavěl, fakt jako super schopný týpek na tuhle část. A zase na software, vlastně vývoj aplikace, která to ovládá, web a tak, tak se k nám připojil Krištof Mitka, který zase jako třetí co-founder a ten je úplně úžasný zase v softwarové části věcí, že jako pomáhal dělat weby pro Forbes, teď nevím, jestli Reflex nebo Respekt, jedno z toho. Jo, třeba jestli znáte ten festival Addict, tak taky a různý jako další věci, to je cool. No, a... Ta přidaná hodnota vaše. A vyvinuli jsme, no vlastně spolupráci s expertama a tak, a postavení jako dobrýho týmu, který to všechno vlastně dokáže vytvořit, jsme přišli jako k nejdůležitým vlastně bodům, který lidem pomůžou správně spát, který naučí správně spát. Protože jako z tady toho výzkumu a vlastně vzdělávání se o spánku, tak jsme přišli, že nejdůležitější v kvalitním spánku je jeho délka a jeho pravidelnost. Že jako chodit spát ve stejný čas, stát ve stejný čas. Jo, pokud prostě člověk spí dostatečně dlouho a pravidelně, tak valnou většinu problémů se spánkem má vyřešených. Jo, pro dospělého člověka typicky 8 nebo 7 až 9 hodin. Že méně než to není moc dobře, víc než to taky není moc dobře. Asi můžeme někdy jindy jít do hloubky, jako proč. A vlastně jsme vytvořili takovou tady ten náš budík Undoubt Sleep Box, taková krabička, která pomocí světel a zvuků tě uspí i probudí přirozeným způsobem. Jo, že nastavíš si třeba na ráno, aby se probuzela jako v lese. Že děláme to z reálního dřeva, ten náš Undoubt Sleep Box prostě tady v Čechách, no, z českého dubu hezky, zlatý český ručičky. Takže kompletně česká výroba? Tak. Jakože vnitřek máme sourcovaný různě světa, jako elektroniku. Hodně věcí tady v Čechách nevyrábí. Ale vlastně všechno, co vidí zvenku, tak je vyráběný v Čechách. A vlastně se nastaví třeba na ráno se probuzdala jako v lese. Jo, že máš vedle dřeva, dáš tam simulovaný východ slunce, což znamená, že pomaličku se ti jako rozsvěcí. Třeba nevím, půl hoďku, 45 minut, jako z nulového do prostě maximálního světla. Mm-hmm. Nebo stráváš nějakou animaci a ke konci se jako 100% probudila, to zpěl nějaký ptáčci například, mm-hmm. nebo cokoliv jiného se bereš. Což nám přišlo jako vlastně strašně super, že dokážeš, a to samý na večer, z pohledu, že tam můžeš pustit nějakou meditační hudbu a světlo, který naopak je červený, jako lampičku si tam dáš třeba, takovou slabší, červený, oranžový, který sobě nemá modrou složku. Protože modrá složka je všechno jako mobilu a z toho, jak dneska zacházíme s naším spánkem, jak jsme závislí vlastně na digitálním světě, tak to vůbec není dobrý. Protože všechny jako obrazovky tak nás vysílají třeba tu modrou složku, která nám přímo zastavuje produkci melatoninu, že nám přímo vlastně kazí spánek nebo jako odkládá spánek na později, protože melatonin spouští správný spánkový procesy. A jak si na tom ty s digitální závislostí? Rozhodně lepší, než když jsem Undoubt založil. No, ale samozřejmě pořád s tím jako se učím pracovat správným způsobem. Jo, třeba z té jako noční rutiny už jsem ho celkem vyřadil, což je super, právě se sleepboxem. To pecka, že večer vlastně telefon nechám prostě na druhém konci ložnice, nebo úplně ho můžu dát pryč a jdu spát s tím černým světýlkem, nějaký třeba vlny si tam pustím, že jo. Jsem v čilu a ráno se probudím taky. No až pak jdu pro mobil, což je dobré.
Jak to vypadá s Andauzem teďka? A teďka? Jaké máte další kroky? Máme krásně nakročeno. Myslím, že za chvilku to bude výstřel jak z praku nebo z katapultu. Jo, že takhle se vlastně připravujeme a že myslím, že už jako do týdne, možná ve chvíli, kdy to už vidíte, tak naši první zákazníci už mají svoje sleepboxy doma. Což je super. Že vlastně my jsme udělali crowdfunding kampaň a to bychom... To je důležité zmínit určitě. No, že co my jsme jako už udělali, je, že po té spolupráci a vývoji tady produktu jsme to dali na crowdfunding platformu HitHit, kde jsme vybrali jako skoro 500 000 a oficiálně jsme chtěli teda 100 000, takže jsme to jako přestřelili krásně a neutratili jsme ani korunu na placenou reklamu, což je jako můj takový gem, jako na co jsem dost hrdý, že vlastně jsme neměli jako skoro žádný kapitál a ten, který jsme měli, jsme dali především do toho vývoje prototypování a dokázali jsme právě předprodat jako takže skoro 200 kusů. Takže kampaň velmi, velmi dobrá, povedená. Tak, tak, tak. A teď máme trošku spoždění s dodáním, ale no, svět hardwareu a ještě se zpomalil logistikové světě, je to náročnější. Ale taky jsme vyvinuli ten produkt dost lépe, než to jsme ukazali v tom crowdfundingu, tak tam bylo třeba motherboard, jo, zelená deska je na tom třeba 14 součástek. Teďka máme takovou úplně double layered, prostě super technologickou jako vnitřnosti, kde je jich přes prostě dvakrát, třikrát tolik těch elektronických kousků, jako nebo z těch součástek. Takže fakt jsme to jako nabustili a teďka už to máme vlastně jako stabilní device, který tě probudí, který budeme posílat a jsme hodně nadšení. No. Ty a Andauto říká, že nejzdravější budík. Je to teda opravdu tak, že nejzdravější budík? Zdravější budík neznám. Dobrá takže z tohoto pohledu ano. Je to určitě nejpřirozenější budík, který jako nejvíc simuluje to, jak jsme spali poslední miliony let. Že? Prostě, když zapadlo sluníčko, tak jdeš do postele, jdeš buď spát, anebo jako spát. A ráno se probouzíš taky s východem slunce. Že? Takže to vlastně, a takhle jsme fungovali vždycky, že prostě v noci se nepracovalo. Ale teďka posledních 200 let, od týdne, co máme komerční žárovky všude, tak elektřinu, tak už je to jako náročnější. Že? Jo? A protože můžeme dělat v noci to samé jak přes den, ale neměli bychom. Jo, měli bychom dodržovat právě tu rutinu. A, no, a my se to snažíme, jako, jak z pohledu právě těch produktů, kdy jako plánujeme další teďka, který budou třeba víc kontrolovat nebo měřit všechny podmínky v ložnici, aby to měřilo jako kvalitu vzduchu a takovéhle věci. A různý další device, který tě jako naučí vlastně v tady tom méně digitálním světě si opravdu odpočinout a opravdu jako získat ty super benefity ze spánku, který dokážeme získat. No, to bude super. A teďka jsme v Čechách a příští rok už letíme do světa. Takže expanze příští rok. Já věřím, že už uděláme i Kickstarter právě s jako druhou verzí, ještě víc nabušenou verzí, ale už pro celý svět. To bude cool. A teďka v Čechách máme jako super podporu právě od influencerů a na Nově jsme byli teďka v reportáži a tak. Takže taky jsem jako fakt no, hrdý na to, co se nám zatím s týmem podařilo udělat. Tak určitě se mrkněte na Maxův Andaut. A no vlastně ještě z konference máme dobrý to přednášky, kdybyste chtěli se jako o tom sdělat. Budeme teďka dávat na web i e-book nebo nějaký články. Andaut, Uno de Auto. Ale třeba jsme dělali konferenci, kde jsme měli jako první konferenci s expertama, která je pro širokou veřejnost, kde jsme měli nějakých 150 lidí a asi 30 000 lidí zahlídlo ten event online, třeba super. No, a jenom prostě o spánku, jo, prostě jak začít líp spát a tam jsme na konci představili ten produkt. Takže snažíme se no, vzdělávat a pomáhat. Takže určitě se na to podívejte, všichni diváci. A o Andoutu by se dalo podle mě bavit dost dlouho. A no. Myslím si, že dost dlouho. Bychom měli nějaký speciální díl přímo na to. Ať ještě přeskočíme k nějakým dalším tvým úspěchům. Ty jsi vyhrál v roce 2019 středoškoláka roku. Taková jednoduchá otázka, co dělá středoškolák roku? Co vlastně dělá? No, středoškolák roku, no nechodil moc fyzicky na to střední, to bylo zajímavé. takže jsem to vůbec nečekal. A středoškolák roku je taková soutěž, která hodnotí právě ty jako extracurricular activities. Jo, prostě nějaké věci navíc, kde mě už organizátoři jako druhým rokem přiměli k tomu, aby se přihlásil, tak jsem jako, tak jdem do toho. Napsal jsem hezkou přihlášku, no, a dali mi to. A v tu chvíli jsem právě byl
už vlastně začíná s tím Undoubtem. Pomáhal jsem organizovat konference pro jako tisíce lidí, třeba Marketing Festival, to bylo hodně cool, tam jsem se staral o jako nejlepší světový speakery v oblasti marketingu, ekonomiky. Jako Dan Ariely, který vlastně napsal hromadu knížek, jeho TED Talk má miliony zhlédnutí a je expert na behaviorální ekonomiku, nebo Mark Ritson, že jo, prostě jeden z nejlepších profesorů na marketing na světě, nebo Chris Wiley, který je vlastně jeden z lidí, co odhalil ten jako problém s Cambridge Analytica, kdy se manipulovaly vlastně data přes Facebook na to, aby se manipulovaly volby. A jako, no, takže jako zajímavé věci a právě to jsme organizovali různý technologické akce a dělal jsem pro pár startupů předtím, vyhrál pár soutěží, takže v tu chvíli jsem dostal takovou hezký ocenění z troška roku. Jaký to byl pocit získat takové ocenění? Halus. Jo, jakože velice, velice nečekané. Hlavně kvůli tomu. Fakt jsi to nečekal? No, hlavně oni mě, oni jsou takový jako zlí skříci, ty organizátoři. No povídej, jsme se potkali tak jako náhodou v kavárně s jedním z nich, asi dva měsíce před vyhlašováním. A zrovna jsem ukázal nejnovější prototyp Sleepboxu, že jako cool, že se vidíme. No tyjo, kdybych viděl ten prototyp, tak třeba, jsme zrovna včera hlasovali, tak třeba ty výsledky dopadly jinak. A jako what? OK, dík. A pak jsme se ještě bavili to. Vlastně přímo před tím vyhlášením ještě večer, kdy všichni byli v takovým jako zábavným stádiu večera. A zeptal jsem se úplně jiný organizátora, že jako co si o tom myslí. On, ježiš, to ti neměl říkat prostě. A hnedka se chytnul, jo. Takže jsem byl, no, tak jsem byl jako, okej, to nevyhraju, tak prostě aspoň si užiju s těma lidma, že jo. Ano, a nakonec jsem to dostal. A vtipný, no, že vlastně investor, nebo myslím, že z hlavních investorů toho nového Porgu, tak Martin Roman, že jo, tak on tam vlastně byl i tam a jako první vyskočil potřást ruku. A je to vlastně jako investor školy, na kterou já jsem dřív chodil, trošku jako. Tak hezky, uzavřelo se ten kruh. A bylo to jako super právě napojení na ty různý PR a rozhovory a nějaký VIP networking eventy s šéfama obrovských firm. To bylo jako super z tohohle pohledu. Mm-hmm. Ale zase takový jako rychlej high, že úplně dopamin, je to cool. A teď zase zpátky a do práce a reálně to podpořit prostě tím, že to reálně uděláme. No. A to bylo jako taky zase náročný. No a vlastně to vedlo k tomu, že asi, nevím, měsíc na to, nebo chvilku na to, se vybíralo do Euro 20 po 20, kde mě taky hnedka oslovili a dali nás i na vlastně obálku týdeníku Euro, kde nás dali 20 po 20. Což bylo. Máš schovaný časopis? Jo. Mám jich pár rozházených. Jeden v kanclu, jeden v dílně, nějaký u maminky, je to v pohodě. Dobře, tak já bych se tě zeptala na takovou poslední otázku, kterou dáváme všem našim hostům tady v Talky. No. A je to velmi důležitá otázka. Co bys si poradil někomu, kdo se chce vydat na stejnou nebo na podobnou cestu, na které jsi teď ty? Jako určitě bych nedoporučoval si vybrat identickou cestu, ale z pohledu toho cesta, která tě edukuje, která každý den tě baví vstát a jako dělat něco, tak je to o tom, jako je to o tom prostě nebát se a riskovat věci, zkoušet, jo, protože určitě vás zajímá třeba, nevím, ježdění na koních nebo hudba, viď, Marča, jo, a to se prostě jako nebála a dala si ven ty svoje jako muzikální výtvory a je to prostě nářez, jo, hnedka získáš jako super feedback a jenom tím, že to vlastně jako dáš do světa, tak už se to a ukážeš to prostě pár kámošům a zjistíš to na sociální sítě, tak se nabaluje taková velká sněhová koule vlastně pozitivních věcí, nebo pozitivních prostě růstu, dejme tomu, v tom životě a seznamování se s zajímavými lidma. Jo, a to je myslím, že cesta, na který bychom měli být všichni, prostě jako aktivně se něco snažit dělat, vzdělávat se prostě v tématech, které nás zajímají. Nenechávat to právě jenom na té škole, nenechávat to na, protože nikdo to za nás neudělá. Jo, to je hezká jako myšlenka, nikdo to za nás neudělá.
Je to tak, je to tak. Ani rodiče, když je můžeme jako vinit za cokoliv chceme, ani prostě učitelé, když můžeme vinit za cokoliv chceme. Jako nikdo kromě nás prostě ten reálný fyzický krok dopředu neudělá, takže to prostě potřeba. Takže to je jako ten, takže riskovat, jo, a hlavně teďka riskovat, když se něco podělá, tak je to jako v pohodě, prostě tak se něco naučil a máš nový kontakt, když se nechováš sociálně jako v pořádku a přiznáš svoji chybu a učíš se z toho a jsi otevřený a snažíš se být jako nápomocný. Jo. Když to dřív, když prostě člověk šel do černého lesa, tak to byl risk, tak tam mohl čekat šilozbej tygr, který tě prostě roztrhal. Jo. A my z toho ještě pořád máme ten biologický jako pozůstatek toho, že jsme vystresovaný, že máme ten anxiety prostě, že máme se nám klepou ručičky a tak. Což z jednoho z pohledu je vlastně dobrý, že nám to jako může dát to nadšení, vlastně trošku jako akce do svalů. A jenom udělat ten jako switch a do toho. A můžete začít s něčím maličkým jako získat, že? Poznámku od učitelky. I tím se dá začít. Tak, tak. Tak já moc děkuju Maxi za skvělý rozhovor. My jsme pořád / podcast Tolky. Nezapomeňte nám dát odběr, koukněte na Maxovy sociální sítě a najdete nás na Instagramu tolky_cz a my se na vás těšíme v dalším rozhovoru. Díky. Vidíme se brzy.